na Moravě. Mezistátní expres číslo 221, Valašský expres, linky X2 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí a Žilina. Pravidelný odjezd 18 hodin 28 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3321 společnosti České dráhy směr Suchdol nad Odrou, který odjede od prvního nástupiště z první koleje. Osobní vlak číslo 3321 společnosti České dráhy ve směru Suchdol nad Odrou odjede od prvního nástupiště z první koleje. Pravidelný odjezd 18 hodin 31 minutu. Osobní vlak číslo 3321 společnosti České dráhy ve směru Suchdol nad Odrou. Pravidelný odjezd 18 hodin 31 minutu. Odjede od prvního nástupiště z první koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, mezistátní expres číslo 112 Silesia linky X1 společnosti České dráhy ze směru Vašalov-Chodňa přijede ke třetímu nástupišti na osmou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 48 minut. Ladies and gentlemen, the International Express number 112 Silesia line EX1 of the company České dráhy from Warszawa Wschodnia is approaching platform 3 track number 8. The train goes on to Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 6:48 p.m. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1125, linky R8 společnosti RegioJet ze směru Brno Královo Pole, pravidelný příjezd v 18 hodin 42 minuty, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude na svém příjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vážení cestující, zpoždění vlak RJ číslo 1013 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijede ke třetímu nástupišti na sedmou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov a Opava Východ. Pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut. Ladies and gentlemen, the delay train RJ number 1013 of RegioJet Company from Praha hlavní nádraží is approaching platform 3, track number 7. The train goes on to Ostrava Svinov and Opava Východ, scheduled departure at 6:36 p.m. Stanice Hranice na Moravě. Mezistátní expres číslo 112 Silesia linky X1
jednání společnosti České dráhy ze směru Maršala Vzchodňa přijel ke třetímu nástupišti na osmou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 18 hodin 48 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, zpoždění vlak RJ číslo 1013 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Opava východ, přijíždí ke třetímu nástupišti na sedmou koleji. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Stanice Hranice na Moravě. Zpoždění vlak RJ číslo 1013 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke třetímu nástupišti na sedmou koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov a Opava východ. Pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 3225 společnosti České dráhy ze směru Přerov přijede ke druhému nástupišti na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí a Vsetín. Pravidelný odjezd v 18 hodin 55 minut. Vážení cestující, zpoždění rychlý. Číslo 1125 linky R8 společnosti RegioJet ze směru Brno Královo pole přijede ke třetímu nástupišti na sedmou koleji. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd v 18 hodin 44 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. U třetího nástupiště na koleji 8 je prostě vlak. Zvládáme se. A to je vážení cestující, zpoždění rychlý číslo 1125 linky R8 společnosti RegioJet ze směru Brno Královo pole, který dále pokračuje ve směru Bohumín, ke třetímu nástupišti na sedmou koleji. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou jíždí vlak. Osobní vlak číslo 3225 společnosti České dráhy se směrem Přerov, který dále pokračuje ve směru společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží, který dále pokračuje ve směru Bohumín, přijíždí ke třetímu nástupišti na sedmou koleji. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.
Stanice Hranice na Moravě. Vlak LE číslo 413 společnosti Leo Express ze směru Praha hlavní nádraží přijel ke třetímu nástupišti na 7. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 19 hodin 0 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3226 společnosti České dráhy ze směru Vsetín přijede ke druhému nástupišti na 4. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Přerov. Pravidelný odjezd 19 hodin 2 minuty. Upozorňujeme cestující, že v úseku mezi stanicemi Rybník nad Bečvou, Osek nad Bečvou a Přerov budou z provozních důvodů přepraveni autobusy. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3226 společnosti České dráhy ze směru Vsetín, který dále pokračuje ve směru Přerov, přijíždí ke druhému nástupišti na 4. kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, rychlík číslo 1128 linky R8 společnosti RegioJet ze směru Bohumín přijede ke třetímu nástupišti na 8. kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Přerov a Brno hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19 hodin 15 minut.